V dnešním videu budeme spát v tom nejděsivějším pokoji, ve kterém se budou nacházet anomálie, který budeme muset najít, takže jestli chceš vidět, jak jsme našli úplně všechny, tak sleduj až do konce. Tak společně s Víťou už se nacházíme na začátku tohoto bytu a musíme dávat fakt pozor a najít nějaký ty anomálie, tak jsem zvědavý, jak těžký to dneska bude. No to já taky, ale nejdřív si to tady musíme pořádně prohlídnout, aby jsme si zapamatovali, jak to normálně vypadá, protože potom to budeme dělat za tmy. Jo, to je pravda, teď je ještě světlo, tak je to dobrý. Tak, tady máme krásný pokojíček, to je asi náš pokoj a máme si vzít tu baterku, tohleto číst už nepotřebujeme. A ještě tady venku je nějaký nápis a můžeme všude pozasínat a pak můžeme jít spát a další den, co se probudíme, tak budeme muset hledat ty anomálie. Doufám, že si tady pořádně pamatuješ, Humi. No snad jo, snažím se koukat fakt pozorně a byt moc velký to není, ale bojím se, že to budou nějaký malý detaily. No, doufejme, že ne. Tak a myslím si, že můžeme jít už do postele. Máme to tu pořádně zapamatovaný a snad to nebude nic těžkýho, takže jdeme spinkat. Tak jo, mezi tím, než se vyspíme, tak se posilním fizzy drinkem, mám tady dokonce tyhle dvě příchutě, dám si třeba trošku tenhle a můžeme jít to prozkoumat. No, Humi, tak jo, už jsme tady a musíme hledat, musíme si vzít tu kameru a tou budeme asi škrtat ty anomálie. A jak můžeš vidět, je 1 ráno a když tu anomálii odhadneme správně, tak na tom budíku se bude zvyšovat čas, takže to tady jdeme pořádně prozkoumat. Aha, takhle to funguje, no tak to jsem zvědavý, do jakého času dojdeme. No to já taky, ale mám takovej pocit, že vždycky v každý den má být aspoň 1 anomálie a my ji musíme označit, ale myslím si, že v tomhle pokoji nic divného není. Zatím mi to přijde všechno v pořádku, ten obrázek je taky správně. Tak, koukneme takhle do kuchyně, tady to upřímně vypadá docela děsivě takhle ve tmě, ale nic. Tady je o 1 toaleťák navíc! Víťo, tak to bych vůbec nevěděl, dobře ty. Tak, jdeme spinkat a uvidíme, jestli se na tom budíku objeví 2 ráno, anebo jsme to dali špatně. Jo, máme to dobře! Víťo, dobrá práce, a to je vždycky jenom 1? No, asi jo, já vůbec nevím, Humi, ale podle mě by měla být jenom 1. No, tady to vypadá zatím, že je všechno v pořádku. Tak, tenhle ten panáček je docela děsivý, absolutně nechápu, proč ho tady máme, ale vypadá to, že je v pohodě. No zatím jo, snad se nezačne jednou hýbat. No snad ne, ten obrázek je taky v pohodě, tak se jdeme zase kouknout do kuchyně a na první pohled tady vůbec nic nevidím. Já tak, počkej, ten nůž tady byl takhle? Jo, mi byl tady celou dobu. Tady je otisk ruky! No toho jsem si taky všiml, to tady určitě nebylo. No, tak radši jdeme. Ono je zamčeno. Jak to? Co? No, já vůbec nevím, Humi! Víte, co se to děje? Tady, no to furt chodí za náma! Ne, Víte, to jde za náma, co to je? Já vůbec nevím, co s tím máme dělat! A! Jak jsme to měli udělat? Víte, tak co se to stalo tohle a zase 1 hodina ráno? No, takže jsme to asi nějak pokazili, ale co jsme měli dělat? Tomu se nedalo vůbec utéct. No nedalo, a když jsme to označili. No, ale vždycky, když to označíme, tak musíme jít ještě spát, aby se to počítalo, takže teď začínáme od znova a musíme zase hledat další anomálii. No ale tohle nechápu, když jsme to označili a chtěli jsme jít spát, ale dveře se nám neotevřely. Ten nůž levituje. Jo, tak to označíme a rychle spát. Rychle spát, já už tady nechci být ani sekundu, tohle to je fakt děsivá hra. No to jo, já jsem vůbec nevěděl, že někdo takhle po nás půjde. No a už jsou 2 ráno, takže jsme to zvládli správně a teď musíme hledat další, doufejme, že už tady ta ruka nebude, nebo něco takhle děsivýho. No, když to ani nemůžeme vidět. No, nemůžeme a tak, jdeme se podívat sem do skříně. Dobrý, tady to vypadá všechno v pořádku a té kuchyně se upřímně docela bojím. Já taky, musíme být opatrný. Tak, pořádně to tady zkontrolujeme a na první pohled tady zase nic nevidím. No, všechno v pohodě. Ty krabice, jaký byly 2? Jo, byly, Humi. Tak, podíváme se sem do koupelny, ta vypadá teda odporně. No, to je nic moc. Tak, zase na záchod a... Tyjo, já jsem tady žádnou anomálii neviděl. Víte, já taky nic nevidím, mně to přijde, že všechno je v pořádku. No ale, počkat, ta pračka předtím byla zapnutá, mám Jo, ona se hejbe, tak dobrý. Jo, hejbe se. No a já tu teda nic nevidím, něco s tím zrcadlem třeba, nebo tady něco špatně? A vždycky tady něco musí být, nemůže to být třeba chyták a máme se jít vyspat?
No, bohužel to nejde, musíme něco označit, takže tu nějaká anomálie musí být. No ale nikde se nic neděje. No, to je teda zvláštní, nebyly ty knížky třeba jinak barevný? Ne, to už se snažíme vařit z vody, Víťo. No, ale stejně musíme Humi něco označit, tak já bych asi označil ty knížky a šel bych spát, třeba to bude správně. No, doufejme. No, uvidíme, jestli se tam objeví Ne, bylo to špatně, ach jo, co tam bylo za anomálii? Schválně napište dolů do komentářů, jestli jste ji viděli. Jo, napište, tohle by mě zajímalo, jestli jste si něčeho všimli. No, to mě taky, podle mě jsme to prozkoumali úplně a vůbec nic tady špatně nebylo. No, tak to jdem prozkoumat znovu a snad se posunem dál. No, snad jo, zatím jsme se dostali jenom do druhého levelu a dál jsme se nedostali kvůli tím rukům. Přesně tak. Tak, dobrý, pokračujeme dál. No, zatím tady zase nic nevidím. Já taky ne, žádný stopy nejsou, ne. Ne, naštěstí ne, to už tady ani nechci vidět. Já taky ne. Tak otevřeme koupelnu. Upřímně se bojím tam docela nakukovat, aby na nás zase něco nevyskočilo. To mi radši ani neříkej, Vítě, já se nechci lekat. No, ale já tady nic zase nevidím, to je fakt podivný. No to hodně, když tady je všechno normálu. Ach jo, Humi, tohle to je fakt matoucí. Pračka funguje furt. A já nechci zase typovat, já to chci uhádnout. No, já bych taky chtěl to vidět, Humi, ale bohužel tato hra není tak jednoduchá, jak jsem si myslel. No to teda vůbec ne, po prvním kole jsem myslel, že to bude easy, ale vůbec není. No, asi ne, a tak já nevím, Humi, zkusíme označit třeba ty hodiny. No třeba zkusíme. Tak jdeme spinkat, já jsem teda vůbec nic neviděl a to bylo správně! Co? Ty hodiny bylo správně a co tam bylo jiný? Já mám pocit, že tam byl špatný čas, teďko si to moc nepamatuju, ale podle mě tam byl jiný čas než 1 ráno. No tak výborně, tenhle typ nám vyšel. Tak jo, dobrý. Co? A rychle spát. Ne! Spát, můžeme My nemůžeme jít spát! Jak to, když jsme to označili? Jak tahle hra funguje? On počítá, já nevím, co máme dělat! Víťo, ne! Víťo, ne! Co se stane? Proč? Co se stalo? Ne, a zase 1 hodina, Víťo, já nevím, jak tohle máme dělat, když si to označila, my jsme si nemohli jít lehnout. Nevím, ale tenhle ten nemá uši rovnou, takže můžeme jít zase spát a rovnou do toho druhého levelu. No tak tohle bylo hodně rychlý. No to, tady chybí míč? No, takže dostaneme se konečně do 3. levelu. Uvidíme. Co? Teď byl... Já to nechápu, já jsem omylem označil tady místo tady. Víťo, to snad ne, to jsme dali těsně vedle. Ach jo, a přitom jsme si toho všimli, tyjo, tohle to je fakt extrémně těžký. No ale hlavně mi řekni, co máme dělat, když tam něco takhle se bude pohybovat. My to označujeme a stejně se nemůžeme mít vyspat, že to máme označovat víckrát. No, já vůbec netuším, Humi, potom to zkusíme něco jiného udělat, třeba zkusíme jít spát, když to uvidíme a neoznačit to. No nevím, můžeme zkusit, no. Tak, ale teďko se tady zase nic nenachází, ach jo. Co tady v koupelně, to je všechno stejný. No, zase to spadlo, jdeme, radši rychle pryč. Co to bylo, Víťo, já vůbec nevěděl, co to je. No, to byl nějaký ten stojánek. Tak, máme 2 ráno, hodiny vypadají v pořádku. Hodiny jsou fakt dobře? Tohle už nechci ani vidět. Jo, jsou dobře, Humi. Jo. Tak koukneme ven a nic děsivého tady není. Ten balkon je fakt děsivý, tam se mi ani moc nechce chodit, upřímně. Lepší hned zavřít. No to teda jo, a možná bychom měli teda zavírat asi dveře za sebou, nebo já fakt netuším, co děláme špatně. Možná jo, no. Tak, ale teď tady zase nic nevidím. Taky nevidím nic. A zase půjdu do té odporní koupelny. A nemůžu, tohle bohužel otevřít nejde, tak zkusíme jít do koupelny a... Tohle tady bylo asi, jo. Jo, tady v koupelně je všechno v pořádku, Víťo, kouknul bych do té další místnosti. No, já se bojím, že tam na nás vždycky něco vyskočí. No, to a taky, a tady vypadá, že je všechno v pořádku. No, tak zase nevím, co může být špatně. Já nevím, žádný... Počkej, ta panvička nemá držátko! Jo, to je pravda, rychle spinkat! Tak doufám, že na nás nic nevyskočí. Jo, dobrý. 3 hodiny, to je super, jedeme dál. Tak, dobrý. V tomhletom pokoji vypadá, že je asi všechno v pořádku. Jo, tohle vypadá, že je dobrý. Koukneme ještě na ten balkón radši. No, radši jo, ale fakt extrémně se bojím, Humi. No taky, tady předtím byl ten fialový paňáček, nebo co to je? No dobrý, nic tady není, takže asi můžeme pokračovat dál. Jo, tady to je v pořádku, jdeme dál. Tak halo, je tady někdo? Hlavně opatrně.
No, neslyším ani žádný kroky, asi koukneme na záchod, tady nic není. No v pohodě. Tak pračka jede v pořádku a tady taky nic není. Taky vidím, že je všechno v pohodě, tady jsou 2 krabice, 2 kytky. Počkej, já slyším vodu. Co? Ale tady se nic neděje. Nebo možná někdo spláchl záchod. To je divný tohle, ale A nebo tady někdo pustil vodu, já vůbec nevím, odkud se pustila ta voda. já taky nechápu, ale nikde nic nevidím. A nebo tady se pustila. A co pračka běží? Jo, ta běží, mi furt se trošičku houpe A tam občas. něco kapalo, nekapalo? Já vůbec Ze nevím, zhora. ale... Co? Ne? Určitě někde tekla voda, já jsem slyšel nějaký spláchnutí nebo něco, ale absolutně nevím, odkud to bylo. Já taky nevím, Víťo. Tak mám zkusit jít sem do vany, tak můžeme označit nějaký kohoutek, ale absolutně nevím, který. Já taky ne, nějaký asi typneme. A nebo záchod ještě, tak... Víťo, nevím, ale asi bychom měli něco vybrat. No, zkusíme jít do pokoje, nepustí se to znova? Uvidíme. No, vůbec nic neslyším. Já nevím, Víťo, asi bych zkusil něco označit a šel spát, už se tady necítím moc dobře. Tak zkusíme tohleto a jdeme si lehnout, ale bojím se, že se tam objeví zase jenom 1 ráno. Uvidíme. Tak... Jo, je tam 1 ráno, takže to bylo špatně! Ach jo, Víťo, já nevím, když mě tam přišlo, že je všechno v pohodě. No, byla tam jenom nějaká ta voda, ale to jsme absolutně nemohli vidět, ani nic jinýho. Já už nevím, fakt musíme koukat asi víc pozorně. Tak, tady je všechno v pořádku a zase ta kuchyně děsivá. To jo, no, musíme, tady nic nelítá, ne, dobrý. Tak, no, ale říkám si, že tady ještě nebylo ani jednou nic 2krát. To je pravda, viď, vždycky je něco novýho. Podíváme se a zase to vypadá v pohodě, ach jo, my to bez tak zase nenajdeme, my. A to není možný. Tak záchod, taky tu nic není a Tyhle vypínače, ty byly v pohodě? no, asi, jo, ty tady byly 2. Já nevím, já zase nic nevidím. No, já taky ne, Humi, teď to začíná být mnohem těžší než předtím, ach jo, tohle tady bylo tenhle trám? Já si myslím, že jo, Víťo, my už se snažíme fakt hledat nějaký výmysly. No a ten obrázek je asi taky v pohodě, to co by tady mohlo být špatně? Já fakt nevím, Víťo. No, já taky ne. Tak asi, já nevím, označíme, co bychom mohli označit, třeba, Já bych označil tu ventilaci v tom pokoji. no, anebo byla tady schránka? Zkusím označit tu schránku. Radši jo, třeba to klapne. Jdeme spát a uvidíme, teď jsme fakt typovali a typovali jsme špatně. No, aspoň, že se nemůžeme posouvat dozadu, protože už bychom byli někdy tak v 10 hodin večer. No to teda asi jo. Tak, podíváme se ven. Nic tady není zase. Ale tohle je strašně těžký, mně přijde, že tady nic není jako. No, mě taky, ale předtím se nám docela dařilo, dokud na nás nevyskočily vždycky ty potvory. To je pravda, no, nebo to spíš je takový, že buď je to strašně lehký, anebo naopak prostě nic nevidíme. No, pravda, tak. Tady jsou zase 3 kytky. Pračka funguje a teď už nám zbývá jenom koupelna a záchod. Fuj, do té koupelny vůbec nechci chodit, to je pěkně hnusná. No to teda jo, a ten záchod je takový stísně... Nebyl předtím zavřenej? Rychle spát, Tak zavřeme dveře a rychle spát. rychle, Víťo. Fuj, tak tohle to bylo fakt hnusný. No to jo, fuj, ale dobrý, jsme ve 2 hodině. No tak snad tady něco najdeme a nevyskočí to po nás hned. Chtěl bych se dostat už do 4. No to já taky, tam jsme ještě nebyli, ale bojím se, že to bude nemožný. Uvidíme, dáme do toho všechno. Tak, tady zase nic není a vypadá to, že tenhle náš pokojíček je úplně v pohodě. Jo, ten je v pořádku, šel bych se podívat do kuchyně a do dalších místností. Tak, koukneme, halo, je tu někdo? Ozvěte se, ale neútočte. No, vypadá to, že tu asi snad... fuj! Fuj, rychle zpátky a zavřít, co to bylo za hnusnou kytku? Jít spinkat. Víťo, takhle to musím asi dělat vždycky, označit, zavřít a spát. No asi jo, ale předtím nám to nevyšlo s tím letím, jak na nás tady koukal, tak to jsem taky zavřel ty dveře. No ale asi jsme nezatáhli záclonu. No ale já jsem na něj chtěl vidět, co dělá. No ale možná, že jsme fakt měli zatáhnout, nevím, radši všechno zavřít, co půjde. Tak, tady je to všechno v pohodě, mně přijde, že tahle místnost ani jednou neměla chybu. To je pravda, jenom na tom balkóně byl ten trpaslíček, nebo co to je. No a teďkon tady zase nic není. Ani nic neslyším. No, ta pračka funguje, takže to je správně, tady taky nic.
tak jdem do koupelny. Zase ta hnusná koupelna. No, tam bohužel taky nic není. A záchod, to by bylo divný, kdyby byl dvakrát po sobě. Hele, byl tam ten sprchovej kout správně v té koupelně? Podívám se. Nalevo. No, ten byl vždycky tady, to jsme minule označovali, když jsme si mysleli, že stříkala ta voda. Jo, to je pravda vlastně. Tak, ale Nejsou ty pantofle posunutý? Ne, to asi ne. možná byly, ne, to asi ne, tyjo, já vůbec nevím. Nic nevidím vůbec, Víťo. No, já teda taky ne, tak, no, ale to je divný, musí tady něco být špatně. No něco jo, ale nevím co. Co ty hodiny? Jsou dobře? Jo, Ne. Jo? jsou humy. Ne, ukazují 3 hodiny, ale jsou 2 hodiny. Jsou 3 hodiny, my jsme humy už zvládli jednou. Já už jsem z toho, Víťo, úplně zmatený. No, koukám na to. Tak, ale já tady teda nic nevidím, nevím vůbec co, možná, jo, tu postel nemůžeme vyfotit. Víťo, tak já fakt nevím. Tak co, ale máme označit, když tady absolutně nic nevidíme? Nevím, ach jo. Halo, je tu někdo venku? Třeba ten nápis je jinde, ale to absolutně nevím, to já neumím čínsky. No, já taky ne, Víťo. Tak zkusím označit tohle třeba, nebo... já vůbec netuším, není něco v tom koši? Víťo, já fakt nevím, tady fakt buď to vidíme, nebo nic není vidět. No, tak zkusíme všechno ofotit, třeba se něco stane. A lednička asi otevřít nejde, viď? No, mě asi bohužel ne, ty bys se chtěl hned najíst určitě. No, už mám docela hlad. A nebyl ten nůž třeba naopak? Já fakt nevím. Taky nevím, tak zkusíme jít spát a uvidíme, co se stane. Dáme tomu ještě jeden pokus, když tak. A jo, je zase 1 ráno. No, to je strašný, tak to pojď zkusit. Zkusíme to takhle naposled a budeme se snažit pořádně koukat. No, snad to zvládneme, tak. Pořádně to tady prozkoumáme. Ještě jsem to neprozkoumal v pokoji, ale myslím si, že tam bez tak nic nebude. Tam zatím nikdy nic nebylo, no, tady všechno v pohodě. Tak, dobrý, záchůdek, ten taky vypadá v pohodě, ach jo, tak to bez tak bude někde v pokoji. Já nevím, Víťo, ale to je fakt strašně těžký, když to jsme hned v prvním levelu a hned je to takhle náročný. Tak tohle je mega divný, označ to rychle. Ale já nevím, jestli mám označit tohle nebo tu místnost, asi jenom tohleto, ale nechci se jít podívat, kam to vede? No možná bychom mohli, ale opatrně. No, bez tak tady na nás něco vybavne. Víťo, já nevím, co tam je. Víťo, co to je? Víťo, já tam nejdu. Ne, to jsme asi neměli dělat. Víťo, zdráme. Rychle, ale označit jsme ho museli, Humi. Zavřem. Tak, a jít spát. Lidi, u mě úplně pije srdce, ale dobrý, jsme v dalším levelu. No, super, tak jsme to zvládli a zrovna jsme se předtím bavili o tom, o té skříni, že tam nikdy nic není. No to jo, řekli jsme to a zrovna to tam bylo. Ale naštěstí jsme to zvládli, ale teď už tam určitě nic nebude. Jo, dobrý, už je v pořádku. V pohodě, a to tam ani nechci nikam dál jít už. Ta pračka skáče víc než normálně. No, tak ji asi vyfotíme a jdeme rychle spát. To musí klapnout, kolik je? Jo, 3 ráno. Výborně, Víťo, teď nám to docela jde, ale je to teda o nervy. No to teda jo, ale teď tam nebyly žádný detaily, to byly takový velký věci a až nám tady dají něco malinkýho, tak bez tak to zase... Ta hračka chybí. Ne, a bez tak bude zase tady? Kde je? Kde je, Víťo? No, nemáme jít ven? No musíme jí najít, Humi. Ona bude jinde než předtím. No, ale já bych rád označil aspoň to prázdné místo, nebyla tady ta hračka třeba? A to nejde označit? No, bohužel nejde, Humi, musíme ji někde najít, ale kde se nachází, není třeba na záchodě? Hlavně opatrně, ať na nás nezautočí. Jo, tamhle něco Jo, a rychle, zavřít a do postele. Rychle, tyjo, tohle to bylo fakt malinký, ale konečně se dostáváme někam dál, jo! 4 hodiny ráno, tak to je super. Tady, rychle označit a spát. Já už mám fakt úplně nahnáno. No to já taky, ale už je 5 hodin ráno. Teď jedem jak draci, Víťo, jen tak dál. No ale bez tak teď už to bude děsivější a děsivější. Asi jo, rychle zavřít, všechno hlavně zavírat. Tak zavíráme, já se bojím úplně otvírat ty dveře, aby na nás něco nevybaflo. Já vím, já taky. Hodiny v pohodě? Jo, všechno je v pohodě, panáček je v pohodě, tamhle to dole je taky. No, bohužel se musíme vydat sem. Tak jdeme dál. Hlavně opatrně už. Haló? Už nic. Je tady někdo? Co tady to je dobrý, takže musíme do té schýlý koupelny. Ach jo, tak tam jdeme, Humi, ale opatrně. Co? Tady nic není? Neříkej mi, že teď tady zase nebude nic vidět. No, Humi, já se obávám, že možná jo.
Ne, co pračka běží? Jo, běží úplně v pohodě a Boty jsou, 3 kytky jsou. dveře otevřít nemůžem se kouknout tím kukát. Co když to kukátko je jinak? Já nevím, Vítě, ještě bych to omrknul někde jinde. No, upřímně trošičku vypadá, jak kdyby to bylo nějaký oko. Jo, to je pravda. No, zkusíme si to ofotit a radši ještě není tady moc prázdno, i když to asi bylo vždycky. Vítě, abych si možná šel lehnout, to oko fakt bylo divný a to kukátko, i kdyby to bylo kukátko, tak je nějak nízko. No, ale tak my jsme docela malinký, ono to no i když, já fakt nevím, radši se ho necháme teda označený a ještě to jednou prohlídnem. Dobře, tak jo. Ale tady vypadá, že je všechno v pohodě. No, asi jo, tak, no, možná jsme měli pravdu, já vůbec netuším. Hlavně zavírat dveře za sebou radši. No, to je pravda, rychle radši zavřu a tady fakt nic není, tyjo, možná jestli to bylo to kukátko, tak jsme fakt dobrý, ale nic jiného tu upřímně nevidím. Já taky ne, jako nic jiného mě nenapadá. No, tak jdeme si lehnout a uvidíme, snad budeme mít štěstí. Držte nám palce, snad to klapne. A ne, je zase 1 ráno, ach jo, zase jsme to pokazili. V dnešním videu se objevíme v tom nejděsivějším obchodáku, kde se budou dít různý anomálie. Takže jestli tě zajímá, jak to dohrajeme, tak sleduj až do konce. Tak společně s Víťou už se nacházíme na začátku obchodáku a všechno musíme pozorně prohlídnout, aby jsme v druhém kole zjistili, jestli se něco změnilo anebo nezměnilo. Tak uvidíme, Vítě už to prohlíží. No, Humi, takhle to má pěkně vypadat, ještě se nám tady otvírá nějaký výtah, tak ho taky zkontrolujeme, jak má vypadat. Pan Brambůdek tady má sedět, teda pan Rajčátko. Pan Rajčátko vypadá docela vtipně. No, to teda jo, ale takhle to vypadá docela hezky, tak doufejme, že v tom dalším kole tady nebudou nějaký extrémně divný anomálie. Tak jdeme do druhého kola a teď uvidíme, co se změnilo, jestli to teda na to přijdem. No, tak jo, podíváme se tady, na začátku mi nepřijde vůbec nic jinýho. No zatím to vypadá všechno stejně, ten balonek tady byl taky. Tak, podlaha je v pohodě, tohle asi taky. Co výtah už přijel? No tak, už přijíždí a zdá se mi, že v něm nic špatně není, že by hned v druhém kole nebyla žádná anomálie. No možná to je takový chytáček, nevím no. No, ale Humi, upřímně, já tady fakt nic nevidím, takže asi můžeme pokračovat dál. No, asi to bude v pořádku, doufejme. Tak a co? Byly tam anomálie a rovnou co, jaký to byly? Co, takhle 4, to bychom si toho všimli, ne? No, já tady vůbec nic nevidím, Humi. No já taky ne. No, ještě se koukneme, kde byly ty křížky, ale jeden tenhle křížek byl přímo u nás a další byl takhle tady ve prostřed. Myslíš si, že byly špatně tyhle panáčci nějak? Já nevím, u toho výtahu byl jaký křížek, co něco na stropě, není tam něco? No, vůbec nic tady nevidím. Lidi, schválně napište dolů do komentářů, jestli jste tu chybu viděli. No to napište, já totiž teda absolutně nic nevidím. No to já taky ne, ale podle mě to byly ty panáčci. Můžeme se hned v dalším kole podívat, jestli nemají mít třeba jinou barvu. No jo, zkontrolujeme to, ale musíme tady kouknout. No, Humi, mají být zelený a oni byli bílí. Jo, to je pravda. No, ach jo, tak to jsme si fakt nevšimli. Musíme si asi všímat fakt sebe menších detailů. To jo, nečekal jsem, že to bude až takhle do detailu. No, to já teda taky ne. A ten balónek asi vypadá v pořádku a všechno je tady v pohodě. Barvy taky v pohodě, pana Rajčátko vypadá taky dobře. No, ještě si musíme počkat na výtah, aby jsme ho mohli zkontrolovat, ale výtah je zase v pořádku. Tam bez tak žádná chyba nikdy nebude. Asi ne, no, zatím to vypadá dobře. Tak, no, ale už máme skoro všechno zkontrolovaný a zatím jsem neviděl žádnou chybu zase. No já taky ne, abych šel normálně dál, ale bojím se, že bude něco špatně. Co to sakra je? Tak to netuším, ale vypadá to hodně divně, takovýhle schodiště dolů. No, chceš jít dolů? I když podle mě to asi nikam nevede, radši jsme to jen označili a jdeme dál. Jo, jdeme dál a bylo to dobře. Tak, už jsme si napravili to, že jsme předtím udělali chybu, teď už to musíme mít všechno jenom správně. Přesně tak, dobrá práce, tak omrkneme rovnou tyhle plagáty, to vypadá, že to je všechno v pořádku. No a tyjo, takhle na první pohled nikdy nejde vidět, co je tady špatně. To teda ne, no, bojím se, že to budou fakt sebe menší detaily. Co tady to nemělo to jinou barvu? No, Humi, to furt mění barvu. Jo, aha, toho se si nevšimnul. No, to je úplně správně, takhle to má být.
Jo, tak jo, co pan paňáček, rajčátko, je v pohodě. No, asi jo, ale je takový divný, je upřímně docela děsivý, ale takhle asi má vypadat. No, to máš pravdu, bylo by lepší, kdyby se usmíval, nebo z něho za chvilku udělám kečup. Oh, tady chybí panáček. Jo, to je určitě. A dveře se otevřely a je to dobře. No, tak dobrý, tak můžeme... Co, ona za náma běží? Co to bylo? No, mně se zdálo, že slyším nějaký kroky, ale já jsem myslel, že jsem to dupal já, tak ještě, že nás nechyt dřív. Co? Tady budou i takovýhle děsivý věci? No, Humi, já už mám teď upřímně docela strach, aby třeba pan Rajčátko se na nás nerozběhl. To snad ne, třeba jsem ho urazil s tím, že jsem z něj chtěl udělat kečup. No, Humi, měl by ses mu asi radši omluvit. Možná za chvilku. Tak, dobrý, ale zase tu není nic špatně, co ve výtahu. Výtah vypadá vždycky úplně v pohodě. No, tam bez tak nic nebude. Pane rajčátko, omlouvám se vám. No, doufej, že tvoji omluvu přijme a nerozběhne se proti nám. Snad ne, tohle taky vypadá, že je dobře. No, Humi, tyjo, tady zase žádná chyba není, ach jo. A co stropy, jsou v pohodě? No, na stropě asi nic divného není, můžeme to ještě takhle proběhnout celý, ale asi bych pokračoval dál, třeba tady žádná chyba není. No, asi ne. Tak jdeme dál. Tak, ale když tak to zjistíme, jestli tady byla chyba a jo, fakt tady žádná nebyla. Dobrý, docela nám to jde. Tak, pokračujeme dál a na první pohled tady zase vůbec nic nevidím. No, zkontrolujeme ty plagáty. Tak, no, asi jsou v pohodě a tyjo, pan Rajčátko tady zase v klidu sedí a balónek není na jiném místě. No, taky se mi zdá, že se trošku posunul, ale říkám si jenom, jestli nekoukáme z jiného úhlu. No, Humi, ale tahleta roleta tady nebyla. Nebyla? No, nebyla a teď, když jsme ji označili, tak se dokonce i zavírá. To je Víťo dobrý postřeh, jen tak dál, jde ti to. No, tak asi pokračujeme dál, to asi byla snad jediná chyba, kouknem. Jo, dveře jsou otevřený. Super, jsme na dobré cestě, tak jedeme dál, teď si toho docela všímáme. No, docela jo, udělali jsme zatím jenom maličký chybičky, asi jenom 2. Plagáty vypadají opět, že jsou docela v pohodě. No, bez tak na těch plagátech nikdy nic nebude, protože furt jsou stejný. Hlavně tam, kdyby se změnilo třeba jenom písmo, tak si to ani asi nevšimnem. No, to určitě ne. Tak, eskalátory jsou asi taky... Co? Tohle je úplně jiná podla, tam jsou nějaký mrkací oči. Jo, to jo, to je Víťo, ty si toho všímáš fakt dobře, dobrá práce, jen tak dál. No, ale radši pokračujeme dál, já se bojím, že na nás zase něco vyskočí, jako tam ten panduláček děsivej. No to bylo hrozně, jak za náma běžel, ještě naštěstí, že do těch dveří se nevešel a zmizel. No to teda jo, a jo, příště, kdyby to bylo pryč, tak bychom mohli zkusit tam zůstat schválně, co by nám udělal. No a já zavřu radši oči, ať to nevidím. Tak, dobrý, tyjo, teď tady zase není žádná chyba nikde. No jen taky nic nevidím, pejsek je na zemi, stropy jsou v pohodě, eskalátory jedou normálně. No, koukneme se na výtah, no už tady nejsou žádný oči, číslíčka dobrý. Je to dobrý, pana Rajčátko taky v pohodě, mohl by se usmát, aby jsme ho mohli označit, ale nic no. No, to si myslím, že se Humi nestane, ten pan Rajčátko se bez tak vůbec nikdy nehejbne. No a co tamhle ten mladík na tom plagátě, ten je v pohodě? No, asi jo, podle mě takhle vypadal vždycky, takže... No, nejspíš asi můžeme pokračovat, nic špatného tady nevidím. Za mě taky v pohodě. Co? Co? Na eskalátorech byly chyby, Humi. A když jsme na ně koukali, tam nic špatně nebylo, ne? No, já jsem je moc nekontroloval, ty jsi říkal, že jsou v pohodě a... co? Oni jezdí nahoru a dolů! Tak to je mega divný, ale já jsem na ně koukal, ale ne tak dlouho. No, Humi, ale říkám si, že kdyby si stál ve prostřed a vůbec nechodil, tak by si se nikam v životě nedostal, jenom by si jezdil tam a zpátky. To jo, vždycky by ti chybělo kousek a pak bys jel zase zpátky. No to teda jo, ale myslím si, že můžeme pokračovat dál a musíme si všímat větších detailů. No tak jedna chybička, jedeme dál, teď už to bude dobrý. Tak, no, doufejme. Ze začátku takhle přijde mi, že tohle to nikdy špatně není, že to je vždycky správně. Jo, to mě taky, i ty plagáty jsou zatím po každý v pohodě. No, to je docela podezřelý. Tohle, co tady bylo, asi jo, tyjo, já už vůbec nevím. Balónek neposunul se asi ne, to se mi jenom zdá. No, koukneme do výtahu a ve výtahu je zase všechno v pohodě a, nebo tohle, jo, to tam asi bylo. Ne, Víťo, to už máš vidiny, to je všechno v pořádku, si myslím. Podívej se, oni tady nemají hlavu! No, fuj, to vypadá divně, je celý rozházený. No to třeba doufejme, že se na nás zase nerozběhne, radši rychle běžíme do těch dveří. Rychle pryč. Tak, chyby jsme uhádli, pokračujeme dál. Doufám, že už třeba něco bude s panem Rajčátkem, já ho chci vidět se nějak hejbat. Jo, to by bylo hustý, kdyby tady chodil. No to teda jo, tak, plagáty asi vypadají
dobře. Jo, to je v pořádku, balonek je taky na svém místě. No, pane rajčátko, samozřejmě. Tady Pejsek, chybí chybí pejsek! pejsek! Myslíš si, že to byla jediná chyba? Jdeme se kouknout, jestli se nám otevřely dveře. Ne, ještě tady něco možná bude. Co? A co by tady ještě mělo být špatně? Já nevím. Tak něco ve výtahu třeba? Ne, výtah vypadá v pořádku. Počkej, mně se zdá, že já někde slyším toho pejska štěkat. Co? Hlavně... Utíkáme, už jsem ho označil! Rychle pryč, nebo nás sežere! Nech nás, pejsku! Dobrý, myslíš si, že se dostane sem? Asi ne, nikdo se asi zašprajcnul. No, koukneme se. Asi už je pryč. Tohle to bylo fakt děsivý. No to jo, napřed tady běhá zelený paňáček a teď pejsek. No, ale ten pejsek by byl docela... Nezdá se mi to, nebo tohle je zase... Jo, zase jsou bílí ty panduláci. Jo, zase to má obrácený barvy. Tak, označíme to a ještě tadyhle 2 a myslím, že to máme. Ještě, že jsem si toho všiml, to je stejný jako předtím. A nepoběží teď zase ten paňák? No, myslím si, že ne, to by musel zmizet zase z toho obrázku, ten pejsek taky zmizel. Jo, to je pravda, takže musíme si dávat pozor na to, když něco zmizí, tak to potom někde běhá. No to teda jo, tak doufejme, že třeba nezmizí tenhle ten pan rajčátko, protože by tady byly 2. No a to by dělalo neplechu. To teda jo, tak, ale vypadá to, že tady máme zase všechno v pohodě. Počkáme ještě na ten výtah. No, ach jo, já se bojím, že to bude zase nějaký detail, který vůbec neuvidíme. No, snad si toho všimneme. Ještě koukneme pořádně na ty schody, ale ty vypadají, že jezdí normálně. No, asi jo, tak chvíli tady počkáme, ale nevrací se, tak dobrý a asi pokračujeme ještě dozadu, ale bojím se, že tady už nic nenajdeme. Ještě bych se kouknul na stropy radši. No, na strop, tak tady na stropě se asi nic nenachází. Asi bych pokračoval klidně dál. Jo, možná to byl jenom chyták a bude to všechno v pohodě. No, doufejme, tak asi jdeme. Jo, to bude v pohodě. Jo! Hustý, fakt že jo? Tak jdeme, docela nám to jde, Víťo, bych řekl. No to teda jo, a báli jsme se úplně zbytečně, ale teď to určitě už nemůže být v pohodě po druhý za sebou. To si taky myslím, takže teď pozorně koukat. Tak, plagáty už jsme prošmejdili a... Počkej, co to bylo pod tím balónkem? To tam bylo předtím? Myslíš tyhle dveře? Jo, ten nápis tam asi byl, viď? No, já vůbec netuším, jestli tady vůbec byly dveře. Já nevím, já už mám trošku strach, tak už vidím věci, které bych ani vidět neměl. No, radši si to necháme úplně nakonec a radši to nejdřív omrkneme i tady. Co ten výtah? Ten vypadá, že je v pohodě? No, tak pokračujeme ještě dozadu a když tak asi označíme ty dveře, nebo ne? Já nevím, Vítě, to se mi přijde divný, že by to zase bylo bez chyby. No, tak zkusíme označit ty dveře, třeba to bude správně a když tak se asi nic ne... Bylo to špatně, ty dveře tady byly vždycky! Víťo, promiň, já jsem myslel, že ten nápis tam je navíc. Ach jo, a tady žádná chyba nebyla! Zase to dali takhle úplně chytře za sebe. Ach jo, my to jsme fakt pokazili, my jsme se nechali úplně zmáct. No hlavně já, promiň, Víťo. No, to vůbec nevadí, máme tady další pokus a doufejme... ten balonek úplně skáče! Jo, nikdy se předtím nehejbal. No tak, teď už se nám snad otevřely dveře, když jsme ho označili, doufám, že tady nebude další chyba. Jo, dobrý! Super, tak tohle bylo rychlý a snadný, jen tak dál, to by šlo. No, to by mohly být takovýhle anomálie, který uvidíme hned na první pohled. Takhle jo, no tohle, občas je to těžký, ale občas moc lehký. No to... Co to je? co to je? Já tam nejdu, to je děsivý. No, ale musíme označit humy. Já tam nechci. Ahoj, smajlíci! On jde po nás. No, tak tomuhle se taky budeme muset vyhnout. Co? Co? Od nás trefil ještě ten bílej, jak jsme to měli udělat? Co se stalo? No, jako anomálie jsme našli, ale sejmuli nás. Oni jakhle fakt můžou útočit? To bylo fakt děsivý. Počkej, teď se nám to kolo jako neuznalo, jo? No, já vůbec netuším humy, ale teď nás to úplně rozhodilo, musíme zase koukat, jestli tu něco není. Ty brdě, tak tohle bylo hodně divný. No to teda jo, a naštěstí už tady nejsou. Už nechci, aby takhle jak se nás úplně rozjeli, už nic takového nechci. No, to já taky ne, jdeme se kouknout do výtahu. Tyjo, doufám, že s náma třeba někdy nespadne. No to snad ne. Tak, ale teďkon tady bez tak žádná chyba nebude. Stropy taky v pohodě, koukám, jo, dobrý. No, asi jo, podlaha asi taky, na pejska jsem nekoukal, ale myslím si, že ten bude v pořádku. Myslím, že pejsek byl v pohodě. A no, nic špatného tady nevidím, tak jdeme... Co? Kde byla chyba hned tady u nás?
Co, já jsem teda... Jo, tady je jenom jedno oko, Humi, tam byly dvě vždycky. Jo, ty máš pravdu, vždycky byly dvě i na začátku. Ach jo, toho jsme si všimnout mohli. No to teda mohli, ale bohužel musíme dávat větší pozor. No to jo, tak jdeme dál. Tak, no, teď koukneme radši pořádně na ty plakáty, ale myslím si, že tady nic není. Balony, taky v pohodě, dveře, taky v pohodě. Zase se mi zdálo něco divného na těch dveřích pod tím balónem. Co, Humi, koukej na to, tohle to má být dole. Jo, to je pravda, to je špatně. Ještě, že to nespadlo na nás. No tohle bych nechtěl, aby mi trefilo do hlavy, to by byla pořádná šlupka. No to teda jo, ale můžeme pokračovat dál, tohle to bylo docela jednoduchý. To jo. Tak, no, plakáty musíme rychle překontrolovat, protože na těch je to nejméně vidět. Těch... O, Co to je? to na nás bude lítat, až to budeme označovat. No, já vůbec nevím a možná je můžeme označit všechny najednou takhle ze zádu a rychle utéct? To by bylo dobrý. Co se to děje? My musíme označit jich takhle víc skupinek a oni se vyfukujou. No hlavně ať nás netrefí, asi by nás to zase někam odpálilo. No to teda jo, ale dobrý, takhle je označíme a snad už to je všechno a můžeme pokračovat? Jo, můžem! Tak tohle bylo dobrý, já jsem se bál, že se na nás všechny rozletí. Ty brďo, ještě jak se na nás koukali, to bylo hodně děsivý. No to teda jo, ještě když jsme se koukali na ty plakáty a hned jsme se otočili a všichni se tam objevili. To jo, to bych se ve skutečnosti hodně lekl. No to já taky, ale pokračujeme teda dál, teď už tady nic na první pohled děsivého není. Jo, tohle vypadá všechno v pohodě. No, pan Rajčátko je taky v pořádku, to se mi líbí, ten je úplně hodňoučký, jenom tady sedí a odpočívá. No, je pěkně nudný, nic nedělá chlapák. No, Humi, radši to nezakřikni, aby se na tebe třeba nerozběhl. No, to je pravda. Tak, no, teď už to vypadá, že je všechno v pohodě, žádný balónky, nic se tady nehejbe, koukneme radši na eskalátory. No, ale vypadá to v pohodě. No, Humi, teď se bojím, že tady bude zase nějaký třeba malinký detail, třeba jako to... Co to je? Co? To jsem si předtím vůbec nevšiml. No to já taky ne, ještě že jsem to slyšel. To jo, dobrý sluch máš, Víťo. Tak, ale můžeme pokračovat dál. Tak jdeme do dalšího kola a ještě do toho se posilním tímhle fizzy drinkem s příchutí liči. Je to úplně novej, tak já se jdu posilnit a můžem do toho rovnou vlítnout. Tak, my pokračujeme. A škoda, že tady není třeba automat na fizzy drinky, ale v automatu se fizzy drink asi koupit nedá. To se dá jenom ve večerce. Přesně tak, Víťo, mňam, a tady ta nová příchuť je fakt dobrá. A teď musíme koukat dál. Musíme a myslím si, že by chutnala i panu Rajčátkovi, třeba by se aspoň fakt usmál. No třeba jo, zlepšilo by mu to den. Tak, ale pokračujeme. Vidíš tady nějakou chybu někde? No zatím nikde nic nevidím, strop taky v pohodě, ty schody taky byly v pohodě. No, hejbe se to asi normálně a... asi v pořádku teda, ale no... Počkej, ne, tady je nápis z druhé strany, viď? Jo, tady je nápis, tak zkusíme se ještě vrátit. Já jsem si teda ničeho nevšimnul, vypadá to všechno dobře. No, tak asi pokračujeme, budeme doufat, že se... ty čísla na těch skřínkách! Jo, oni se mění, Víťo, ještě, že si na to kouknul a to byly skřínky takhle hned dvakrát za sebou. No, to byly, jo, a já jsem si myslel, že nic za sebou nebude, takže asi budeme muset kontrolovat fakt všechno extrémně moc. Ta hra to fakt dělá chytře. No, to teda jo, doufám, že na nás zase něco nevyskočí, radši to vždycky budu kontrolovat jako první. No snad ne. Tak tohle to nějak, ne, mně se zdálo, že to problikává, ale je to asi v pohodě. Jo, Víťo, to už máme jenom vidiny z toho všeho. Tak, dobrý, pan Rajčátko tady zase v klidu sedí, ten je fakt vtipnej. No, ten je úplně v pohodě. Co Vítak už přijel? No, koukneme do výtahu, podlaha v pohodě, nic divného tady není, takže si myslím, že můžeme jít nakonec a asi to budeme muset projít. Počkej, ten nápis tam byl dobrý? No, jo, je to správně, Humi, a já tady nic divného nevidím, tak asi to riskneme a pokračujeme. Jo, tohle bude v pohodě. Tak, jo! Dobrý, to je, nám to fakt začíná docela jít. No to teda tak, jdeme dál. Radši kouknu takhle za roh, aby na nás nic nevyskočilo, ale vypadá to, že to je v pohodě. Tam něco bylo, já to viděl, tam něco probliklo, neprobliklo tam něco nahoře, nebo se mi to zdálo? No, Humi, to se ti asi jenom zdálo. Aha, to se mi fakt asi jenom zdálo a mně se úplně připadalo, že tam něco probliklo. No, asi ne. Tak, koukneme, ale teď jsme moc neskontrolovali ten začátek kvůli tobě. No, promiň, já jsem se fakt lekl. Tak, no, ale já tu... tohle je strašně velký! Jo, to je obří. No a počkej, i tamhle ta cedule je obrovská. Jo, to je úplně všechno zvětšený. Tak ale
I tohleto! I tohle, a myslíš, že už to je všechno? No, tahle cedulka je taky velká. Co, jak jsme si nemohli všimnout tohle? To je úplně obří. A, na začátku taky tohleto je obrovský a je to už všechno. Jo, tohle plakáty jsou v pohodě. Tak jdeme kouknout, jestli se nám už otevřely dveře. Ne, Cože? Co jsme zapomněli označit? tohle taky jsme označovali, tohle taky. Jo, co? Jak jsme si toho nemohli všimnout? Tak to nechápu, když jsme kolem toho prošli a to je snad úplně nejvíc obří. No, třeba se to zvětšovalo až potom. Možná jo, že postupně, viď? No, koukej, ale bylo tady fakt extrémně hodně chyb, ale všechny jsme je našli. To je dobrá práce, takhle by to šlo až do konce. No to teda, jsme zatím docela na vítězný vlně. Ani nevím, jestli tady ta hra má vůbec nějaký konec. No, Humi, já doufám, že jo, protože už to hrajeme docela dlouho a docela se nám daří. No to jo, už by nám to mohlo dát nějaký, jakože postupujeme nikam dál, nebo já nevím. No, anebo nějaký pohár. No ten bych bral a nějakou ňamku vítěznou. Tak, ale teďkon se mi zdá, že tady zase není chyba. Koukneme do toho výtahu. No výtah vypadá, že je v pořádku. No, tak asi můžeme pokračovat dál. Já to tady prohlížím, ale nic tady vůbec nevidím. Taky nic nevidím a divím se, že ten pan na rajčátku je furt stejný, že s ním ještě nic neudělali. No, a já se radši vždycky takhle budu... Jo, mně se zdálo, že se hejbou ty dveře. Jo? No, ale podle mě to byla jen moje chyba v hlavě. Já si myslím, že to je v pohodě, Víťo. Tak, jo, bylo to všechno v pořádku. Super, tak jedeme dál, ty brďo. Tak, pokračujeme a teďkon to proběhneme extrémně rychle, protože už jsme totální profíci. No, když myslíš. Tak, dobrý, tady v pohodě, takhle to koukneme. Pan Rajčátko taky, ale na ten výtah zase musíme počkat. Jo, na ten se vždycky musí čekat, nemám rád čekání na výtah. No, to já taky ne. A zase je v pohodě, tak pokračujeme dál. Co? Co? To tam nebylo, ne? No, to tam rozhodně nebylo, Humi. A tady ten záchod taky ne. Tak a dveře se nám otevřely, takže super, zvládli jsme to. Tohle je ten nejděsivější cirkus na světě a v dnešním videu se z něho pokusíme utéct, tak sleduj až do konce. Tak jo lidi, už se nacházíme ve hře a spavili jsme se tady v nějaký ohrádce. Co, to je divný, Víťo, nemělo tohle být o cirkusu? No, mělo a nejsme náhodou my nějaký zaměstnanci toho cirkusu a tady je nějaký vláček. Co? Jo, ten vypadá jak z cirkusu. A co, máme za úkol najít nějaký detektor? Co, jaký detektor, ale tohle už vypadá jako vstupní brána do toho cirkusu. No, to teda jo, ale kde by se ten detektor měl nacházet? Tady je nějaký lístek, ten nás asi nezajímá a jdeme... Ježiši, co to je? No, to nevím, tady nás to úplně zavřelo. No a vidíš tyhle ty stopy, budeme si myslet, to je určitě dekorace, že jo, paní? Jo, i když, Víťo, ta paní vypadá taky extrémně děsivě. No, to teda jo, jak kdyby měl někdo nějaký kostým a ona po nás chce nějakých 12 zlatých tiketů, tak na to asi potřebujeme ten detektor. Jo, asi jo, ale tak kde to všechno objevíme? No, musíme asi někde tady prostě hledat po tom cirkusu a ten cirkus vypadá fakt děsivě. No, to jo, upřímně, do takového cirkusu bych nikdy nechtěl, protože tam jsou určitě i děsiví klauni. No, to bez tak jo, a já se klaunu extrémně bojím. No, Víťo, já taky. Tak jo, pořádně to tady prohlídneme. Co, my si můžeme vzít tohodle médiu a můžeme ho třeba takhle zahodit. Co, já myslel, že sejmu aspoň tu kačenku. No, Víťo, bohužel asi ne, ale kam to furt jdeme? A počkej, co je to v téhle kleci? Ježiši, to je nějaký obří mimino a vypadá to, že asi pláče. Co? Co se to tady, Víťo, tak divnýho všude děje? No, to fakt netuším, každopádně vstupujeme do pusy obřího klauna. No a vypadá to, že už jsme vevnitř v cirkusu. Ježiši, tady se zase zavřelo, ale... Počkej, tohle to je asi ten detektor. Výborně, super, můžeme ho nějak použít? Jo, už ho máme a počkej, tady nám pípá, takže... Tady je lístek!
Oh, super, výborný. No a my jich musíme asi najít víc. A tady je další, k tomu bych asi nepotřeboval ani ten detektor. No, tadyhle je to docela easy teďkon, ale nevím, jak se dostaneme zpátky. Myslíš, že ty lístky jsou všude v téhle místnosti? No, podle mě jo, a jdeme se, kolik jich bude potřebovat tady? 5 jich bude potřebovat a my máme zatím 3 a tady vidím rovnou další. Super, tak jo, výborně, máme 4, takže nám zbývá už jenom poslední a ten je tady. O, jo, tak super, a teď, když to dáme týhletý podivný paní, tak nás, ona nás pustila! Co? Víte, tohle je ten nejdivnější cirkus na světě. Co já si pamatuju, tak do cirkusu jsem mohl dobrovolně vstoupit a i odejít a... Ježiši, to je ten Tim, co máme jako dělat? No, já nevím, on jde po nás, Víťo! A co, kam máme jako utéct, Ježiš, nech nás bejt, my jsme ti vůbec nic neudělali. No, Víťo, asi musíme zrhnout! Jo, nech nás bejt! Oh, fuj, to je extrémně děsivý! No, to teda jo, ale kam máme jako utéct? No, já nevím, vypadá to, že teď budeme muset najít těch 12 lístků, aby jsme se odsaď dostali! No, ale vůbec jsme to nestihli, to si děláš srandu! Tahle hra je extrémně těžká, zkusíme to ještě jednou! Tak jo lidi, zase jsme se spavnuli tady a myslíš, že máme okolo té klece jít nějak potichu? Nebo zdráme! Tak jo, Víťo, super, teď už se nebudeme vracet rovnou, odsaď zdráme na druhou stranu, ale pozor, neotáčej se, protože určitě je za námi! No, to teda určitě je, ale jak máme takhle hledat ty tikety, když po nás jde? No, to vůbec nevím, hlavně funguje to v pohodě, ten detektor? Jo, teďkon pípá, tady někde bude tiket, ale furt po nás jde to Jo, mimi. je tady na zemi! Já nemůžu sebrat, jau! Ne, Víťo, ublížil nám! No, tak rychle, musíme Co to je? Co se to stalo? No, jdeme to rovnou zapnout ještě jednou, tohle není možný, to nemůže být tak těžký. No, vypadá to, že to je extrémně těžký, to je jako kdyby jsme to měli na nějaký úplně nejtěžší model. No, tak zdrháme, rychle ho proběhneme, vůbec si ho nebudeme všímat. Tak, výborně. No, tady nám to pípá, ale já se upřímně docela bojím tam hledat. Tak, super, skvělý. A no, tady něco je? No, tady to nepípá, takže tady asi nic není a to dítě se teď zastavilo. Co? Myslíš, že sem nemůže za náma? No, jo, asi to vypadá, že ne, že sem nahoru nemůže, ale ty lístky se nachází někde, tam mi pípal. No, tak teď kde to bude? Protože pozor, jakmile už jsme teď tady, tak určitě za náma běží. No jo, vypadá to, že jo, ale šel totálně pomalu, tak že by nás už neviděl. Co? To by bylo úplně nejlepší. Vypadá to, že se mu dá i schovat. No, tak to je skvělý, protože teď se mu aspoň vyhneme a tady někde pípá lístek. A ježiš, co to bylo? A Víťo, koukej, on sem jde! No, jak se sem dostal? No to já vůbec nevím, vypadá to, že předtím si nás vůbec nevšímal. No a teďkon si nás taky, jo, furt si nás všímá. No dobrá, tak jo, musíme nějak strhnout Víťo na druhou stranu. Ježiši, on je mnohem chytřejší, než jsem si myslel, on to obíhá. Jo, no, tak jo, můžeme se někam schovat. No, tak zkusíme jít zase tam nahoru, zkusíme jít do toho strašidelného. Co? Tady byl tiket, máme ho! Super, Víťo, ale to máme první? No, máme první z 12! Ne, ach jo, tato hra bude extrémně těžká. Dobrá, nejlepší by bylo se nějak na celou dobu zbavit toho dítěte, aby jsme tady prostě mohli jen hledat. No to teda jo, a myslíš si, že když takhle budeme běhat okolo tohodle, že nás nemůže dostat? No, vypadá to, že ne, on se sem asi nedostane. No, tak super, a jdeme do toho strašidelného domu. Tak jo, Víťo, ale tady se taky docela bojím, co tady bude. No, to já taky, ale doufejme, že tady už nic nebude, ale... Co to dítě jde za náma? Ne, jak se sem dostalo? No, tohle odpálit nemůžeme a já ani neslyším přes tu děsivou hudbu, jestli tady je nějaký lístek nebo ne. No, Víťo, bohužel tohle není vůbec jednoduchý. No, to teda ne, ale nezaseklo se to mimino v tom strašidelném domu? No, možná jo, ale zase předtím jsme si taky mysleli, že se zaseklo a pak se někde objevilo. Ale dobrá, Víťo, tak jo, necháme ho tam a pojďme prohledat celý tenhle park. No, tak jo, a ten park je sám o sobě děsivý, i když tady není to mimino. No, to teda tak, ale snad to tady někde bude. Co ten detektor, funguje to? No, zatím vůbec nepípá, tady asi žádný lístky nejsou. No, asi ne. Tak kde jich máme najít tolik? Nejlepší by bylo, kdyby na jednom místě jich bylo těch 11. No a
koukni, tady je zase nějaký monstrum. Co, myslíš, že to na nás vystartuje? No, fakt netuším, ale... lístek! Super, výborný, máme 2. No a ta bedna otevří... Co to je? Ježíš, a tamhle to mimino! Ne, Víťo, ach jo! Rychle, musíme zdrhnout! No, výborně, tak jo, není tady někde u tohle kolotoče. No, vypadá to, že detektor nepípá, ale to dítě šlo teďko někam tamhle, tak super. Tak jo, skvělý, teď to okoukneme zase tady. Co se nachází zase v téhle kleci? Nevím, není to ten, co na nás vyskakoval? No, je to možný, ale co? Nevím, Víťo, je to fakt děsivý a divný. No, to teda je jo, tenhle cirkus je asi nějaký prokletej. No, dobrá, ale naším úkolem je tady najít další lístečky a... Co? My se v tomhle můžeme schovat? Výborně, no super, tak to bychom mohli použít. No, to teda jo, ale teďkon ani nevím, kde je to mimino. Tak, a co je tohle? Tady je lékárnička, tu si můžeme vzít takhle do inventáře. Super, tak jo, výborně. A co? My jsme zase u toho strašidelného baráku. No a myslíš, že tam někde se ten zlatý kupon nenachází, nebo ten lístek? No, tak ten zlatý kupon byl tady, takže si myslím, že ne, ale tady je další schovka a tady je další lékárnička. Super, Víťo, výborný. A viděl jsi to? Tady byl nějaký klaun? Já si ho nevšiml, ale je to dost možný, Víťo. No a! Ježiši, já se zase lekl! Co se tady nachází? No, vypadá to, že nic, já jsem doufal, že tam bude nějaký lísteček, ale my teď chodíme úplně nějak okolo toho parku. To je pravda a lístky tady nikde asi nejsou. Ach jo, kde je máme najít? To vůbec nevím, vypadá to, že to budeme muset pořádně prohledat i někde Co? Ježiši, dobrý den? To se hejbou, Víťo? No, já vůbec netuším, ale myslíš si, že máme jít dovnitř? No, já nevím, ale docela se jich bojím, protože se podle mě co nejdřív pohnou. No, radši jdeme pryč, vypadá to, že lístek se tam nenachází a já se trošičku bojím, že když nám ten detektor začne pípat, tak to přiláká to obří mimino. No, to je taky dost možný, třeba to i nějak slyší. No, je to možný, tak budeme radši opatrný a tady je další lékárnička, takže se budeme moc hodněkrát vyhýlovat. Tak, výborný. No, tady už jsme vlastně byli a teď to vezmeme teda tudy a budeme doufat, že narazíme na další. Tak jo, super, výborně, jsme tady. A můžeme jít takhle dovnitř, tam bohužel nemůžeme a tady taky vůbec nic není. Tak kam se máme vydat? Tahle hra je extrémně složitá. Ježiši, na ty kačenky nesmíme šlapat, protože oni pískají. A tady v bazénu se nenachází? No, ne, ale ta voda je nějaká žlutá, Fizi. Fuj, to je nechutný, Víťo. No, ježiši. Mimino. Ne, Víťo, musíme se mu zase nějak vyhnout. No, vypadá to, že si nás snad asi nevšiml a myslíš, že nás teď jako... Ne, neviděl nás. Super, výborně, Víťo. No a tady jsou zase ty kačenky, musíme se na ně dávat pozor, jinak zase budeme pískat. Tak, výborný. Tak a zkusíme to obejít takhle tudy okolo, aby jsme se vyhli tomu miminu a jdeme hledat další lístky. Kolik jich vůbec máme? My máme jenom 2! Jo, 2 z 12, Víťo, to je strašně málo. Ach jo, to si děláš srandu a... Ježiši, podívej se sem. Jo, ale pozor, tady je lístek. No dobře, tak ho vemem a tohle to je nějaký pan Srdíčko a má v ruce příbor. No, to je pravda. Víťo, celkově se bojím, že pak všechny tyhle ty monstra, kterých se nacházejí v těch klecích, po nás půjdou. Je to dost možný, ale... Ježiši, tamhle jde to mimino! Ne, snad neotevře ty kleci. No, snad ne a schováme se tady a počkáme, než odejde. Tak, výborně, vůbec si nás nevšímej, běž si někam pryč. Tak, dobrý, a my ho takhle pomaličku obejdeme. Dobrý je, že jde tím směrem, kde už jsme to prohledali, takže teďko tady budeme moc hledat v klidu snad. Tak jo, skvělý. Lístek. Dobrý, už máme 4, myslím. Jo, skvělý. No a tak teď to pojďme prohledávat zase někam dál. No, a ty lístky musíme sbírat fakt rychle. Myslím si, že jeden byl i tady, ne? Jo, dobrý. Tak, skvělý. Ježiši, zase! Víťo, já se taky vždycky strašně leknu. Tak, máme další lístek a doufám, že tady na nás nikdo nevybavne. Já se bojím, že jak to fakt pípá, tak to mimino to slyší a půjde za náma. No, to se taky bojím. Každopádně teď jsme našli fakt hodně lístků za sebou.
to teda jo, už jich máme 6, jsme v jedné polovině. No, tak teď ještě najít ty zbývající. Ježiši, on nám šel úplně naproti. Tak jo, výborně, Víťo. No, ale kdyby se měli nacházet ty další, tenhle jsem si pojmatoval Já, teď jsem se nelekl tolik. Víťo, ale co se to tady furt děje? To jsou úplný jumpscary. No, to teda jo, to jsou ty panenky z toho cirkusu, možná jsme tam asi neměli chodit. No, je to dost možný. No, celkově jsme možná neměli chodit do tohohle děsivého cirkusu. No, to teda, protože odsaď se dostat je fakt těžký. No, to teda jo, a já mám pocit, že to mimino... Jo, ono je přímo tady u nás. Tak, Víťo, musíme se nějak vyhnout. No, ale my potřebujeme asi jít tím směrem, kde se právě teď nachází. Tak jo, pojďme, ale hodně opatrně, ať si nás nevšimne. Ježiši, on trošičku hrnul hlavou a udělal takový zvuk, tak doufejme, že ho to nepřiláká. No, to doufejme. Máme ale naštěstí další lékárničku. No, upřímně bych radši našel nějaký tiket, my máme 4 lékárničky, to bych radši měl ty 4 tikety a už by nám chyběly jenom 2. No, to je pravda. Kež by to šel nějak změnit nebo prodat. No, to teda, ale tady jsme předtím byli, nebo ne? No, já myslím, že jo, ale to jsme byli úplně na začátku. No, asi jo, a tady, že máme zaklepat, nemáme to otvírat, tak to nebudeme řešit a zkusíme jít asi tudy, nemá třeba v kleci nějaký lístek? No, vypadá to, že bohužel ne, Víťo. Ach jo, já vůbec nevím, a nejsou třeba teď ty lístky i tady, jak jsme tady byli na začátku? Tak se podíváme, ale trošku se bojím, že tady už nebudou žádný. No, vypadá to, že tady jsme všichni vyzbírali a na začátku jsme se možná měli otočit, vrátit a schovat se do téhle skřínky. A jo, to nás vůbec nenapadlo, protože Víťo, já vůbec nevěděl, že se do ní můžeme schovat. No, to já taky ne, ani jsem upřímně nevěděl, že tam je, ale vůbec teď mě nenapadá, kdyby mohly být ty tikety, ach jo. Ježiš, tady to cinká. Jo, tamhle. Jo, tady, dobrý, a my jsme šlapli i na kačenky, takže musíme rychle se někam schovat. Tak jo, super, dobrý. Nemůžeme jít třeba na tohle, na to asi jít nemůžeme. My můžeme vylézt tady nahoru. No tak tam možná... Ne, nemůžeme. Ach jo, Víťo, odsaď bychom měli i pěkný výhled a mohli bychom ty tikety třeba vidět. No to jo, a každopádně teďkon aspoň zkusíme prohledat zase ten barák, protože předtím jsme... Počkej, jo, dobrý. Jo, my musíme si načíst staminu, aby jsme mohli skákat. Co, abychom mohli vylézt po schodech? No a tenhle ten barák jsme předtím pořádně neprohledali, protože on furt běžel za náma. Tak jo, dobrý, tak pojďme pomalu a možná někdy ke konci by mohli být. No, snad jo, ale slyším dupat to mimino. Co, myslíš, že je za námi? No, vůbec netuším, možná bude jenom tady venku, ale detektor nic nezaznamenal, takže v tom baráku nic není. Ach jo, je úplně prázdnej. No, ale tady u těch čajíčků jsme nebyli, u těch točících. No, to je pravda, tak jo, pojďme to okouknout. No, rovnou to můžeme oběhnout takhle tudy, prozkoumat to a pak bych šel možná tímhletím směrem, tam jsme možná taky nebyli. Dobrá, tak jo, aspoň, že máme ten detektor, ten by měl nějak začít hned hlásit, když bude poblíž. No a jo, teď to pípá! Jo, tady! Super, Víťo, výborný! No a doufám, že to nepřilákal to mimino, každopádně sem se dostat nejde. No, to je pravda. No, tak půjdeme třeba food and drink, tak půjdeme k jídlu a pití teda. Tak jo, pojďme to okouknout. No, teoreticky by tam mohly být i fizzy drinky, ať jsme trošičku posílení a máme víc té staminy, protože mi přijde, že jsme furt vyčerpaný. To je pravda, Víťo, a já se dokonce před chvílí posilnil fizzy drinkem kokos při chutí Ultra Boris, který právě teď můžete najít v nejbližší večerce a ochutnat ho. Tak rozhodně zaníjete a napište nám dolů do komentářů váš názor. No, fizzy drink tu sice nebyl, ale našli jsme aspoň další lékárničku a zase jsme u tohohle stanu, kde jsou ty panenky a upřímně bych to tam šel asi prozkoumat. No, dobrá, Víťo, vypadá to, že asi jiná cesta, nebo spíš nic jiného nám nezbývá. No, dobře, tak sem jdeme, ježiš, to je fakt nechutný a vypadá to, že jsme sem šli úplně zbytečně. Co, nikde nic tady nevidíš? No, ani, jo, počkej, jo, tady! Super, Víťo, a kolik jich vlastně už teď tady máme? No, máme jich 9, takže nám chybí ještě 4. Ne, kolik jich potřebujeme? 12? Jo, takže nám chybí už jenom 3. Jo, tak dobrý, já už jsem myslel, že jich potřebujeme 13 a ty panenky jsou fakt divný. Myslíš si, že... No, mně to bylo úplně jasný! Víte, tohle nás vždycky vyděsí, ale už jsme na to takový odolnější. No, to teda jo, přijde mi,
že pokaždý, když jdeme ze dveří, tak se tohle to stane, takže už si na to dokážeme zvyknout. No, to je pravda. Tak jo, tak teď konečně najít ty zbývající, kež by byli někde u sebe. Co? Jak se dostal za to? Viděl jsi ho? Jo, viděl. Oj, ježiši, máme další tiket. Jo, super, ale u toho bylo nějaký divný monstrum. No, to teda jo, ale zajímalo by mě, jak se to mimino dostalo za tuhle klec? No, to nevím, ale možná je dobře, že tam je. No, asi jo, on se tam asi nějak bugnul. Protože by aspoň nemusel přijít za náma, takže možná se nemůže teď dostat do toho cirkusu. No, to je dost možný, tak to je úplně výborná zpráva, ale to nemá... Co? Jak se tam dostal? No, tak to nevím, Víťo. No, ale napadá mě... Ježiši, my jsme zase zapískali, ale napadá mě, že můžeme vylézt tady někam? To je zase zavřený, Víťo, bez tak. No, tady je lístek! Super, to znamená, že nám teď už chybí jen poslední. No, ale... Ne! Že tady je blízko u nás, Víťo, teď se musíme opravdu snažit. No to teda jo, ale my nemáme už žádnou staminu! Ne. Tak rychle a zkusíme se zase schovat sem, to nám minule vyšlo. Tak, dobrý. No a teďkon by si nás mohl přestat všímat? No, to by mohl a ať odejde. No, miminko, hele, tamhle je obrovský dudlík. Víťo, vypadá to, že na to ale asi neslyší. No, asi ne a... Ježiši, fuj, ten je nechutnej. No, totálně nechutnej. No, tak to zkusíme zase proběhnout tudy a třeba se ho zbavíme. No, Víťo, trošku se mi zdálo, že tam byl stín, takže si myslím, že jde za náma. No, určitě jde za náma, slyším ty jeho obří kroky, ale teď takhle jsme se ho minule zbavili na nějakou dobu, takže teoreticky by to mohlo fungovat i teď. Tak jo, super, rychle odsaď a teď už najít jenom ten poslední tiket. No, ale absolutně nemám tušení, kde by se mohl nacházet, kde jsme to ještě nehledali. No, v tom případě tady asi budeme jenom prostě chodit a poslouchat ten detektor, jestli se někde nenachází. No, tak snad ho objevíme co nejdřív, protože já už tady upřímně moc chodit ani nechci. No, já taky ne, Víťo. Za prvý je to děsivý a za druhý už je to docela dlouhý. No a nebude jich stačit, no 12 jich teda 11 jich nechce. No, ach jo, potřebujeme jich prostě 12. Nemůžeme tady si ho vytočit na kole štěstí, třeba to asi nefunguje takhle. No, tak kde může být, Víťo? Ježiši, to nevím, ale vím, kde může být to mimino. No, je přímo u nás. Tak zkusíme to proběhnout tady si nás třeba nevšimne a rychle zdrháme. Já vůbec nevím, kde jsme ještě nebyli. Víťo, koukej, tady je. Jo, máme ho, super, tak teď můžeme jít pryč, ale tahle klec se mi zdá, že předtím otevřená nebyla. No, myslíš, že je tady i nějaký další monstrum? To nevím, ale každopádně teď nás vidí mimino. Tak jo, super, dobrý a teď... Víťo, co to bylo? To byla zase ta panenka. Ne, no dobrý, tak jo, teďkon už můžeme jít za tou paní. Jo, tak rychle zdráme. Tak, dobrý. Tak, ne, my jsme zase zapískali na kačenky, ale to snad nevadí. Tady máš a pust nás. Jo, super. Ale, co se jako děje teďkon? No, dostali jsme se ven. No, a co to bylo? Fizi, co se to stalo? No, Víťo, to vůbec netuším. No, vypadá to, že tohle je asi konec hry. Čau, já se jmenuji Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska uvidíte jednu z nejděsivějších her v Robloxu. Budeme se totiž nacházet ve svém domě a potom půjdeme do sklepa. Možná si teď říkáte, že to tak děsivý není, ale rozhodně sledujte až do konce, protože si myslím, že dneska se budete bát i vy. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, ať tady co nejrychleji dosáhneme 100 000 odběratelů. A já si myslím, že můžeme začít. Tak jo, lidi, nacházíme se ve hře a vypadá to, že jsme v našem pokoji. No, zkusíme se tady trošku podívat. Dobrý, dají se tady otevřít skříně. No, z okna teda moc vidět není, ale to nevadí. Pojďme se podívat dál. To byl děsivý zvuk dveří, no, měli by je namazat, jsou opravdu dost vrzaví. Podíváme se dál. Tady nějaký Grim, kdo to je? Co tady dělá? A to je náš brácha. Necháme radši bráchu odpočívat a pojďme se podívat po domě, tak? Koukneme se tady dolů. Co? Kdo je tohle? Zeptáme se? Jo, to je náš taťka. Vypadá to, že někam půjde? Asi jo, odchází. Dobrý, tak jo, měj se hezky. Máme jít spát do 10, dobrá. Tak se tady ještě rychle podíváme, co se nachází tady. Tady je ložnice našich rodičů. No, a co je tady v téhle místnosti? Tady to vypadá, že mají koupelnu. No, dobrá, koukneme ještě rychle do nějakých skříní. Je tady někde něco, co bychom mohli najít?
Ne, tady se vůbec nic nenachází. Lidi, tohle je fakt zvláštní dům, ve kterém nejsou vůbec žádný věci. Koukneme ještě sem, co je tady? Tohle je kuchyně. No teda, upřímně lidi, tenhle ten dům vypadá děsivě už teď. Nechápu, proč je takhle divnej, takovej úplně betonovej, ošklivej, fuj. No nevadí, pojďme se podívat dál. Koukneme se, kolik je ještě hodin. A 9:55, no tak to bychom měli jít asi rychle do postele. Nevím, co se stane, když tam nedojdem rychle. Tak... No, co ty, brácho, už spíš? Brácha už asi odpočívá, no nevadí, tak my pojďme k sobě, rozsvítíme si, zavřeme dveře a je čas jít spát. Tak jo, jak můžete vidět, už jdeme spát. Tak, už jsme momentálně si lehli, usínáme a... Co se bude dít teď, lidi? Já se docela bojím, nemám rád tyhle ty děsivý hry. Tak, jsem zvědavý. Slyšíte ty zvuky? Co to je? Ty jsou fakt hnusný. Nějaký alarm. Sakra, co brácha? Co? Brácha tu není? A všimněte si toho, jak má to okno zadělaný. To by mě zajímalo proč. Dobrá, tak se pojďme podívat dolů, nevím, co se děje. Tak, co se to děje? A hlavně probudili jsme se hodinu po tom, co jsme šli spát. A je fakt zvláštní. Koukneme se sem. Tak, tady je klíč, dobrý, tak jo, vememe ho. Tak, super, klíč máme a klíč by mohl být k těmhletěm dveřím. Fuj, tak ten zvuk byl fakt nechutnej. Ale pojďme otevřít. Co? Tady se nachází ten děsivý sklep. No, co se dá dělat? Tak pojďme dovnitř. Tak, no, tady to vypadá docela děsivě. Fuj, tohle je co za automat? No, nevím na co, já nevím, proč je ve sklepě. A tohle? To je nějaká figurína. Upřímně lidi, doufám, že se nezačne hýbat. No, uvidíme. A co je tady? Co? To je nějaký otvor? Zkusíme to zmáčknout. To je tlačítko! A vede do téhletý tajný chodby? Co to je? Dobrý, zkusím běžet dál a uvidíme, co se stane. Tak, tady je světlo a tamhle jsou dveře. Lidi, co se to stalo? Ty dveře se zavřely. A fuj, co to je? Ne, lidi, ne! Asi nás to chytlo, nebo co se stalo? Lidi, co to je tohle? Opět jsme se probudili? To byl jenom sen, nebo co se to stalo? Fuj, tak tohle bylo fakt nechutný. A teď jsem slyšel nějaký divný zvuk, no, pojďme se podívat dolů. Jak si můžete všimnout, tak momentálně volám na mamku a mamka tady asi nikde není. Tak, podíváme se sem k rodičům. Nikde tady nikdo není. Vypadá to, že jsem doma jenom sám. Ne, já nevím, co se bude dít, lidi, tohle je fakt nechutný. Venku se nikdo nenachází a momentálně bude 12 hodin za chvíli. Snad se ve 12 nebude nic dít. Já nevím, jestli tady bude strašit, nebo jestli mě tady ta příšera bude někde chytat. Tak, co se to děje? Lidi, já fakt nevím. Je to fakt nepříjemný. No, myslím si, že bude nejlepší, když si opět lehneme a půjdeme spát. Tak pojďme na to. Tak, snad se probudíme a všechno bude jako na začátku. Všichni budou doma, taťka přijde, mamka taky a budeme třeba koukat na večerníček. No, uvidíme. Tak, pojďme na to. A opět jsme v dalším dni. Co se bude dít teď? To fakt netuším. Tak, je někdo doma? Už je všechno v pohodě? Ne, zase tady brácha není, tak se podíváme ven. Tak... Co? Lidi, vidíte to? Tady jsou nějaký stopy a ty vedou do toho sklepa. To vypadá, že tam někdo šel a sklep je stále zamčený, nejde odevřít. A já vůbec nevím, co se tady může dít, lidi. Tak, jsou 2 hodiny ráno. Otevřít ani tady nemůžeme. Můžeme rozsvítit nebo zasnout? Ne, radši necháme rozsvíceno, já se tmy bojím. Lidi, sledujte, něco se děje tady na televizi. Vypadá to, že se stalo něco hrozného v našem městě. Zajímalo by mě, jestli takovýhle vysílání má úplně každý u sebe doma na televizi, ale myslím si, že to nebude jen tak jednoduchý, takže pojďme se podívat. Nejradši bych šel spát, ale to si myslím, že teďkon ani nepůjde. Nevím, jestli se mám podívat, nemám najít zase ten klíč, abych otevřel tyhle ty dveře, ty otevřít nejdou, tak nevím, co mám dělat. Ach jo, nejradši bych tohle vypl, nejde to nějak vypnout, nemůžeme někomu zatelefonovat, ne, nemůžeme, tady nemůžeme dělat vůbec nic, nemůžeme ani otevřít dveře, nemůžeme vůbec. Lidi, slyšeli jste to? Tady někdo teďkon vysklil v okno. A sakra, tak to si myslím, že není dobrý. Radši se ven nepodívám, já nevím, co mám dělat. Nemáme se jít schovat do toho sklepa. Ne, tam radši nepůjdeme, nevím, co mám dělat, já radši půjdu spát, asi to bude nejlepší možnost, takže... Teď někdo klepal. Klepá můj tačka a ptá se, jestli jsem tady. No, tak já nevím, co mám dělat. Asi otevřeme mu. Jo, zkusíme mu otevřít.
Tak, halo? To si děláte legraci, co to bylo? Tak tohle rozhodně nevypadalo jako můj tačka, takže zkusíme to ještě jednou. Tak jo lidi, zkusíme to ještě jednou, ale otevírat dveře tentokrát nebudeme, takže bude nejlepší poslouchat. A myslím si, že bychom měli všechny ty okna zadělat. Lidi, viděli jste to? Momentálně proběhl, takže jdeme zavřít okna, tak, jedno, teďkon pojďme k rodičům, tak, tady zavřeme okno, dobrý, a ještě někde je otevřený, možná u mě, v mojí místnosti, tak pojďme rychle, zavřeme všechno, ať se sem nedostane, protože momentálně bylo za dveřma, jak jste mohli vidět, tak, radši tady, nevím teda, jestli umí les po žebříku, a teďkon nevím, co budeme dělat, asi půjdeme spát, dobře, to je nejlepší možnost, tak jo, pojďme si lehnout, tak, snad už bude teďkon všechno v pohodě, i když vypadá to, že asi ne, bohužel asi ne, no lidi, tak teď by mě zajímalo, kde se nacházíme. Vypadá to, že nás někdo dostal do sklepa. Asi když jsme spali, tak nás přemístil, takže musíme se tady podívat. Fuj, tohle je fakt nechutný. Takovýhle divnej, hnusný sklep. Tak, koukneme, tady jsou dvoje dveře, tak zkusíme otevřít, co je za nima, i když já se bojím. Tyhle jsou zamčený a tyhle jsou otevřený. Co, rozsvítíme? Dá se tady rozsvítit? Ne. Tak zmáčkneme tohle a co? Lidi, vidíte to? Ta příšera se schovává, což znamená, že nemá ráda světlo. Nebo aspoň to tak vypadá, takže budeme radši chodit po světle. To je dobrý nápad, tak pojďme dál, doufíme, že to je dobrý nápad, že se nám nic nestane. A dá se tady rozsvítit, prosím. Dobrý, je tady světlo, super, tak jo. Tak a teď si asi musíme vybrat z těch dvou dveří, tak zkusíme tyhle. Ne, ty nevypadají moc dobře. No, vypadají hodně podobně, ale tady v těch je světlo, tak pojďme radši za světlem. Tak, kouknem. Lidi, já vůbec nevím, kam mám být, asi tady. Sakra, já se bojím, že tady někdo je za náma celou dobu. Fuj, viděli jste to? Teď tam proběhla ta příšera. Dobrý, tak já jdu radši na druhou stranu, takže pojďme radši sem. Tak, radši rychle, prosím, ať nás nechytne. Fuj, lidi, ten sklep je úplně nekonečnej. Tak, dobrý. Co? Proč je to tady najednou tak velký? Fuj, lidi, je to za náma, rychle musíme utíkat. Sakra, já nevím, rychle, zdrej. Ne, já se bojím, že mě to chytne. Ne, běž. Dobrý. Cože? Ta příšera se tam asi propadla. Fuj, tak tohle bylo fakt nechutný. Ale dobrá, pojďme dál. Tak. Já tady furt slyším nějaký nepříjemný, hnusný zvuky. Pojďme třeba sem. Tady to vypadá líp. Tak, dobrý. Na co je tady to okno? Fuj, lidi, tady je to fakt nechutný. Pojďme se podívat třeba sem. Tak, tady jsou nějaký dveře. Můžeme je otevřít? Jo, můžeme je otevřít. Jo, sem bychom se mohli schovat. To by byl dobrý nápad. Schováme se? Dobrý. A vypadá to, že je všechno v pohodě, tak já radši otevřu. Tak. A pojďme třeba tamhle. Lidi, upřímně, při této hře mám úplnou husinu na kůži. Tak, koukneme tady. Co? Lidi, to vypadá, že tam asi něco je. A co je tady? Je tady něco? Ne, tady je jenom sklad. Sakra, tak to tam musíme jít. Fuj, to vypadá, že tam něco stojí, nebo ne? Ne. Co? Tady je to jenom zadělaný a je tam nějaký stůl. Dobrá, tak se koukneme sem. Tak, co je tady? Ne, já nechci jít do dalšího sklepa, půjdeme radši sem. Tady to nikam nevede. Dobrá, tak jo, pojďme tam. Ach jo, vypadá to, že jiná cesta nám nezbývá, takže pojďme sem dolů. Tak, půjdeme sem, zase nahoru. Co to je za divný sklepení, tohle je fakt zvláštní. Podíváme se a teď se vydat na nějakou stranu. Sem nebo sem. Tady zase opět nic není, takže musíme jít na druhou stranu. Tak, ach jo. Lidi, pokud vás takovýhle děsivý videa baví, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 20 000, tak běžte a klikejte a držte mi palce, ať mě nic nechytí. Tak, jak můžete vidět, tak tady je díra bez zdi a pokusíme se to tady přejít. Co? Tyjo, tak tohle je fakt nepříjemná díra. Ta vede úplně do nekonečna, co? Fuj, to vypadá, že to sklepení je v nějakém pekle. Tak, koukneme se tady, tam to nikam zase nevede, takže půjdeme tudy. A zase opět máme na výběr dvoje dveře. Lidi, mě to nebaví to tady furt vybírat. Já nevím, kam mám jít, tak se vydáme sem třeba. Co? Na co je tady tohle? To je tlačítko? No, co myslíte, mám ho zmáčknout nebo ne? Dobře, tak já ho zmáčknu. Tak. Ne, tak to nebyl dobrý nápad. To je alarm? Sakra, mám se jít schovat. Dobře, tak já se schovám. A asi do téhle skříně. Něco jde.
Sakra, rychle, zavřít se! A... Co se to děje? Ono se tam zhaslo, takže tam asi někdo je, nebo... Já nevím, co mám dělat. Mám být ven? Co myslíte? Je to dobrý nápad? Tak já otevřu. Tak. A půjdeme. Co to je? To si děláte legraci! A bohužel nezvládl jsem to! V tomhle videu si zahrajeme na stopaře, takže si tě zajímá, zda dokážeme procestovat celý svět, tak sleduj je až do konce! Tak jo lidi, už se nacházíme ve hře a vypadá to, že začínáme na nějaký benzínce. Co? A my musíme jít asi sem dovnitř a potřebujeme tuhle ceduli. No a co, tohle to má být jako zbraň? No, dobře, Víťo, asi se nám nějaká bude hodit. No a dokonce máme i nějakou čelovku a proč si ji nemůžeme dát třeba na hlavu, proč ji musíme takhle? No, to nevím, to mi přijde takový divný, ale dobrá. No, starter pack rozhodně si zatím kupovat nechceme, ale jdeme teda s tou cedulí stopovat a snad nám zastaví někdo normální. No, doufejme, Víťo, upřímně, já bych ve skutečnosti moc stopovat nechtěl, protože se bojím cizích lidí. Dobrý, vypadá to, že nám zastavil někdo s karavanem. Dobrý den, pane, to vypadá jak ze SpongeBoba a ze Squid Game. No, to je pravda, tak tohle je fakt zvláštní člověk. Vypadá to, že to je fanoušek SpongeBoba a zároveň fanoušek Squid Game. No, asi jo, a podívej se na to, ježiš. Tady je nějaká policejní stanice, nebo co to je? No, to je pravda, Víťo, já se docela bojím, kam nás odnese. No, vypadá to, že už nám zastavil a zastavil nám někde v lese! Co? Ne, Víťo, vidíš, to tady jsou i nějaký zvířata, nebudou po nás? No, snad ne, ale vypadá to, že to je nějaký beran, který nějak trká a tady jde další auto s nějakým... to je nějaký klaun? Co? Ne, Víťo, já se klaunů bojím. No, já taky, ale... můžeme nastoupit, pane, teda, nebo... Co teda? Halo? Ne, on odjel, on se na nás asi chtěl jen podívat. Ne, my jsme měli asi nastoupit ze zádu, protože on měl otevřený kufr, my jsme nemohli dopředu, ale upřímně ten vypadal fakt podezřele. No, to je pravda, dobrý, tak počkáme na další auto a snad už přijede. Ale vypadá to, že už je tma a počkej, tady je další stopář a... počkej, on po nás asi jde, já radši vytáhnu zbraň, jdi pryč! Co? Jo, ale vypadá to, že asi v pohodě, Víťo. No a počkej, tady jede nějaký auto další. No jo, zastavte nám, prosím, halo, tady jsme! Stůjte, jau! Ne, Víťo, my jsme se nechali přejet, ale super, dobrý, nastoupíme? No a vypadá to, že to je skoro ten stejný člověk a máme dokonce i nějaký lékárničky, tak se můžeme rovnou vyhýlovat, jak nás srazil. No, výborně, ale tenhle řidič mi připomíná nějakýho klučíka. Co, kam nás vyhodil? Co, on nás za jízdy úplně takhle vykopl z auta? No a, ježiši, co to tady je, ježiš, to, co oni mají mačety? Ne, Víťo, kam jsme to došli? No to fakt nevím, nech nás bejt. No, tady máš, tak, dobrý, musíme ho sejmout, to nás jinak sejme taky. Jo, Víťo, pojďme, už má jen zbývající životy, super. A můžeme vzít nějaký kosti a ty máme vlevo dole, to vypadá asi, že kosti jsou nějaká měna tady. Co, tohle je fakt divný místo. Víťo, abych nejradši už našel zase zpátky silnici, ať se odsaď dostanem. To já taky, každopádně tady máme takhle baťůžek, ale vypadá to, že v něm nic nemáme a jdeme teda asi k silnici. No, dobrá, tak jo, a kde je silnice? Tady jsou nějaký zvířata, těch se taky trošku bojím, ale dobrý, oni naštěstí po nás nejdou. No a... co je? Tak ty jsi to úplně za křik! No, Víťo, to jo, Dobrý, tak jo, zdráme z toho lesa, prostě potřebujeme najít silnici, škoda, že nemáme žádnou mapu. No, vypadá to ale, že silnice, tady je nějaká budova a silnice je možná tady u ní, hned. No, asi jo, a tam je dokonce jde auto, ale no super, tak jo, aspoň je tam silnice, třeba nám zastaví jiný auto, až nás uvidí z cedulí. No, snad jo, a podle mě... Ježiši, co to je za tmu hroznou? No, to nevím, vypadá to, že teď už je asi úplná noc. Ale počkej, začíná ráno a tady jede nějaký auto, prosím, zastavte! Halo, dobrý, super, Víťo, a kam můžeme nasednout? No, možná tady takhle na ty krabice? Myslíš, že když se rozjede, tak nespadnem? No, já doufám, že ne. Tak jeďte, pane, a
nebyli jsme předtím mnohem dál, teď jsme na 1200 metrů. Co? Jo? Cože, to myslíš, že je hodně? No, nevím, podle mě to moc hodně není, protože zatím jsme jeli jenom 2krát, nebo de facto 3krát, ale z toho druhého auta nás totálně někdo vystřelil. No, to je pravda, ale dobrý, teď pokračujeme dál a tady, co? Proč zastavil? No, asi nás chtěl vyhodit tady, ale tahleta budova vypadá extrémně zajímavě, tak se do ní můžeme jít podívat. Jo, koukneme se, to vypadá jako nějaký obchod nebo něco takového. No, asi je to obchod, můžeme si něco upgradenout za 10 kostí, to bohužel nemáme, ale co tady záda je nějaká kost? Co? Jo? Cože to hada asi přijelo nějaký auto, nebo co se to stalo? Asi jo, každopádně tady je zase ten karavan a ten byl vždycky hodný a to je nějaká opička z mekáče. Co? Tam může řídit auto? Víťo, no tak to dopadne. No, proč se nám zčernala obrazovka? Já vůbec nevím, co se to stalo. No, kde jsme se to objevili, ale vypadá to, že jsme zase u silnice. Jo, vypadá to. No, asi nemůžeme věřit opičkám, který řídí auto, Víťo. No, ale škoda, že tady nejezdí třeba obří plechovka fizzy drinku. S tou bychom se dostali úplně nejdál. Jo, to je pravda. Dokonce tady mám jednu z plechovek i u sebe a kdybyste je chtěli mít taky, tak rozhodně zajděte do té nejbližší večerky. No, každopádně, Fizzy, už tady po nás jde medvěd a nějaký beran. Musíme odsud rychle pryč. Jo, dobrý, tak jo, zdrháme, Víťo, zdrháme Záchranka. tím lesem. Zastavte nám! Jo, co? Nám zastavila sanitka? No, vypadá to, že jo, ale po nás jde medvěd! No, Víťo, sakra, musíme se toho medvěda asi nějak zbavit. A ještě beran! Ne. Co? On nás zachránil? Vypadá to, že jo, a nechce nám zastavit rovnou tohle auto, prosím, stůjte! Halo? No, nezastavil nám, ale aspoň přejel tyhle ty... Ne, on přejel jenom toho medvěda, tak dáme si takhle... Pozor, co to je tamhle za příšeru? To vůbec nevím, Víťo. Podívej se, co to je za auto! Jo, vidím, dobrý, prosím, svezte nás. Tak, můžeme na střechu máme jít? No, já vůbec nevím, to nedává smysl, ne? To nemůžeme nastoupit k němu. No, ježíš, koukej, jak jede rychle! Cože, ten má totální fáro. No, to teda jo, a měli bychom asi někde... Tady nás vyhodíš, nechceš nás vzít dál, prosím? No, vypadá to, že asi ne, Víťo. No a nás vyhodil uprostřed ničeho s nějakým monstrem! Ne, Víťo, ach jo, já se hrozně bojím. Dobrý, tak jo, musíme chytit další auto, než sem to monstrum přijde. Autobus, stůj! Ne, ach jo, vypadá to, že autobus asi zastavuje na zastávkách. Ach jo, já se tady bojím, Fizzy, to monstrum jde furt za náma! No, dobrý, tak jo, Víťo, radši zdrháme furt dál a dál a dál. Co to je? Ne, já nevím, to nejde ani porazit! Policie, zastavte! Tak prosím, svezte nás dál! Prosím. Oni nás zatkli! Co? Ne? Co? Teď my jsme nic neprovedli! Po nás šla nějaká obří můra! Ne, Víťo, vypadá to, že jsme asi ve věznici. No, to asi jo, ale... Co, my se můžeme dostat ven takhle? No, asi jo. Dobře, tak jo, musíme to vždycky asi takhle podržet a zmáčknout. Tak, musíme se trefit na to zelený vždycky. Tak jo, dobrý, aha, tak teď se snad trefíme. No, snad jo, tak. Ne, netrefili, ale ten policajt je hlavně furt tady a je jich tady strašně moc. No, a myslíš, že se... Jo, on do nás střílí. Co? Ne, Víťo, tahle hra je fakt strašně zvláštní. No, to teda jo, každopádně už jsme na 6791 metrů. Ty policajti nás odvezli extrémně daleko a nech nás bejt. No, Víťo, on do nás furt střílí. No, tak ať nás klidně sejme, stejně máme málo... I když, počkej, on nás nemůže zastřelit tady ve věznici, když nám to neubíralo životy. Aha, no super, tak jo, pokusíme se teď dostat ven. Ach jo, teď to nejde vůbec trefit. Tak, dobrý, a zdráme. Au. Dobrý, rychle cedule a musíme někoho chytit. No ale, ježiš, oni jsou extrémně rychlí. No a úplně jdou po nás. Prosím, zastav nám. Tak, jo, super, nastoupíme. Jeď, a co to je, ježiš, ten jde taky po nás. Ne, to je nějaký děsivý klaun. No, vypadá to, že nás sejmuli. No, Víťo, dostali jsme se 6953 metrů daleko. To je docela dobrý. Víťo, ale myslím si, že lepší bude, když jsme se teďkon krásně oživili. No, to teda jo, ale každopádně tamhle jsou furt ty policajti všude. No, ale vypadá to, že teď už po nás nejdou, takže pojďme se dostat zase někam dál. A počkej, Víťo, teď jdeme nazpátek vlastně. Já vím, já jsem chtěl, aby nám někdo zastavil
No, Fizi, myslíš si, že tohle je bezpečný? No, já nevím, tak to zkusíme, no. Ahoj, kámoši, vypadáte přátelsky. No, vypadají přátelsky, i když, Víťo, upřímně, tohle jsou fakt strašně divní lidi. No, to teda jo, a... Oni jdou po nás! Cože? Ne, sakra, dobrý, tak jo, zdrháme dál, ach jo, v téhle týře po nás furt někdo jde. No, to teda jo, ale tenhle ten jde sám, tak toho můžeme sejmout. Tak, dobrý, nech nás na pokoji, my jsme chtěli být tví kamarádi. Jo, a vy se nás takhle hnusně přepadli, tady máš! Tak, super, výborně, Víťo. Tak a zdrháme a... Co je zase tohleto? No, to vůbec nevím, to je nějaký další obchod, nebo co to je? Ne, tady jsou nějaký mutanti! No, Víťo, tak na tohle bych si dal pozor, radši tam chodit nebudeme, jdeme dál. No to a musíme si dávat pozor, ke komu nastupujeme hlavně. Tak, dobrý, a tady je autobusová zastávka. Tady byla hromada kostí. Super, výborný, tak jo, počkáme, myslíš, že pojede nějaký auto už za chvíli? No, snad jo, už jsme 7700 metrů a tamhle nějaká cedule. No, dobrý, tak jo, budeme čekat a snad přijede nějaký pořádný auto s někým, kdo bude hodnej a sveze nás co nejdál. A každopádně teď se ještě k tomu setmělo. No a je úplná tma, Víťo. No a počkej, mi tu baterku nemusíme ani držet v ruce. Co? Aha, už to vidím. To je zase ta dodávka, tak to nechceme, ať nám zastaví. No, myslíš, co? Ona zmizela? No, asi... tady je obchod, tady je obchod. Super, výborný, tak jo, jdeme do obchodu. Tak a mohli bychom si upgradenout tu naší zbraň, protože nejvíc, čeho tady je, tak jsou tady samý nepřátelé. No, to je pravda. Dobrý, tak jo, máš skvělý plán. Ne, my potřebujeme ještě jednu kost, tak... já mám trošku takový nápad, Fizi. Tak, potřebujeme kostičky, bohužel. No, a ten nám ani nic nedělá, je mi ho trošičku líto, ale bohužel, no, nedá se nic dělat. A ještě z toho máme i lékárničky. Tak, super, Víťo, výborně, to bude tím, že měl na sobě ten batoh. No a máme to upgradelý a teď dáváme větší damage, takže můžeme asi jít stopovat a nemusíme se moc čeho bát. Tak jo, super, tak, počkáme si na další auto. Co? To je nějaký klaunský auto. Jo, dokonce i s klaunem. Co? Proč nás poslal klauny? No, já vůbec nevím, Víťo, tohle je strašně divný. Ježiš, kolik se jich tam vejde do toho autíčka? No, to nevím, vypadá to, že jich je tam strašně moc. Ale naštěstí je dáváme jenom na jednu ránu. No, já vůbec nevím, jestli je lepší je tady takhle likvidovat a nebo počkat. No, asi je tady můžeme zlikvidovat, aspoň si nazbíráme další kosti. Tak, super, výborný, Víťo. No, ale proč nám odjel, proč nám aspoň nezastavil tady? No, to vůbec nevím, ale počkal bych tedy na další auto a snad teď už bude v pohodě. Autobus, prosím, autobus, zastav! Jo, co? On zastavil? No, fakt, že jo. A máme zaplatit za cestu jednu bandáž, ale my to nemáme, pane! No, Víťo. No, co? On nám odjel! Ach jo, to je špatný, i když autobus by byl jinak úplně nejlepší, si myslím. No, já taky, kdybychom mu zaplatili, tak nám určitě nic neudělá. Každopádně, už to je 4. den, co takhle stopujeme. No, to je pravda. A tady je další auto. A jo, ten byl vždycky hodnej. Tak, super, výborně. No, tak, můžeš prosím jet, pane? Víte, když se koukneš, tak on tu hlavu má dokonce úplně tak obrovskou, že mu leze z toho auta nahoru. No, to teda jo, a myslíš si, že tohle sejmout nemůžem? A tady jsou... Co to? Proč nám zastavil tady? To vůbec nevím, protože tady jsou úplně obrovský zmutovaný zvířata. Ale počkej, my tady nemůžeme jít dál, takže to znamená, že asi musíme porazit tohle medvěda, aby jsme mohli dál. Ne, Víťo, to nezvládneme, teď je úplně obří. No ale zatím nás trefil jen 2krát, ale je fakt rychlej. Tak, dobrý, snad to zvládnem. No snad jo, když tak máme ještě 2 lékárničky, tak se můžeme rychle vyhýlovat, až budeme mít málo životů. Tak, dobrý, jde to? Tak, rychle, radši se vyhýlujem, rychle lékárnička. Tak, super, dobrý, pojďme ji použít. Jo, to je fakt těžký, ale my jsme teď na něm, on nám, udělá nám i, když stojíme na něm. Ach jo, vypadá to, že je fakt silnej. No to teda jo, ale počkej, ono ho dokonce srazilo i auto. Tak, super, no někdo nám trošku pomohl. To jo, ale furt mu podle mě moc, už má málo životu, ale potřebujeme se vyhýlovat, rychle lékárničku. Tak, super, Víťo, pojďme. Použili jsme ji, tak, a teď ho porazíme. Tak, musíme. Dobrý.
je po něm. Super, Víťo, my jsme to zvládli. No a tak teď asi můžeme už jít dál konečně. No, doufejme, že jo. Tak zkusíme to, předtím jsme se nedostali vůbec za tuhle ceduli. Tak, ale teď už to jde. No a ježíš, to jsou zase tyhle divný lidi. No, myslíš, že k ním nasedneme? A tentokrát tady nikdo není. No, tak to zkusíme, chceme se přeci jen dostat co nejdál. Tak, výborně. A už můžete jet. A vypadá to asi v pohodě, za chvíli budeme na 10 000 metrů. Jo, Víťo, to mám obrovskou radost. Upřímně jsem nečekal, že se dostaneme takhle daleko. Ale abych byl upřímný, bylo to docela těžký. No, bylo to těžký a jo, už máme 10 000 metrů. Výborně. Teď zastavil a... Co je zase tady? No, vůbec nevím, ježíš, podívej se, tohle má být jako žába. No, ale ta je úplně obří. No a fláknout jí asi nemůžem. A co je tohleto? To vypadá jako nějaký dům na stromě. No, tak tady si můžeme zdřímnout. Co tamhle nějaký obrá krokodýl po nás jde? Co? Vypadá to, že jsme asi někde v nějaký bažině. No, hodila by se nám asi nějaká pistole, ale my jsme žádnou nezískali. Víťo, hlavně opatrně. No, tak zkusíme rychle stopnout auto, jde po nás krokodýl, zastavte! Tak, prosím. Tak, dobrý, Víťo, rychle nastoupí ten krokodýl. Ježíš, fuj, co to je? Já nevím, sveze nás, ahoj. Čau, prase. Vypadá to, že nás asi sveze. Jo, vypadá to, že asi v pohodě. No, ale vypadá teda fakt děsivě a už nás vyhazuje. Co to je? Ne, Víťo, co to je zase? Další nějaký lidi, kteří po nás jdou. Au. No, musíme to zvládnout. Jo, to musíme, ale my nemáme už žádnou lékárničku. Ne, Víťo, ach jo, já se docela bojím. A ještě aligátor. Ne, ach jo, Víťo. Ne, vypadá to, že je s námi asi konec, ale i tak si myslím, že jsme se dostali extrémně daleko. Pokud vás takovýhle video bavilo, tak rozhodně zmáčkněte odběr, ať co nejrychleji dáme 200 000 odběratelů. Tak čau!